Vážení přátelé, já vás tady všechny vítám na dnešním divadelním představení parodie pohádky Mrazík. Děti, nečekejte, že by to byl klasický Mrazík, tak jak ho vidíte v televizi. Jsou to naši herci, vlastně vaši sousedé pomalu, kteří tady budou hrát. Takže si připravte spíš na nějakou tu legraci, která tady vypukne. Všichni jsou nažavení, ty herci teda myslím, a jsou docela nervózní, tak jsem zvědav, jak se jim to povede. Musím říct, že zkoušku měli excelentní, takže uvidíme, jaký bude ostrý program. Je to pravda toho, že je to vlastně, už to nikdy v životě neuvidíte. Tak jak to zahrajou teď, tak už nikdy to nedokážou zahrát stejně. To je originál, takže se máte skutečně na co těšit. Jinak vás poprosím, máme tady nový povrch, vidíte, že tady leží teprve dva dny. Kuřáci, pokud kouříte, neházejte nám to na zem, ten povrch by se mohl poškodit. Bylo by to škoda, skutečně by to bylo škoda. Jinak vám přeju všem dobrou zábavu a našim hercům přeju teda... Tvoj, se říká, takže hodně úspěchu. Byl jednou jeden stařík a jedna stařenka a s nimi žili dvě dcery. Nastěnka Staříkova a Marfuša Stařenčina. Ještě chvíli. Kohouti jsou malý vádi, Jitřenka řídí okrhání.
Maceka Miliš úplně všechny vás. Děkuji ti, sluníčko, děkuji ti. Děkuji, máko. Není zač, krdí. Je to sen, totéž ráno, ten týžden, je to jiná vesnice. Cestu. Síly má, že by jí mohl rozdávat. Jenže práce mu moc nevoní. Spíš se rád v zrcátku vzhlíží pod jabloní. Děvčatům se líbí, hlavně proto, že je skvělý zpěvák. Naší za naší cestoval a ty práští, he?
Nevěstu si vyhledá, tak musí být jak zjarat je. Radši sama si naší za naší cestovat do Praží. Hej! Dělej, prší! Jak dlouho se Ivan toulal po širém světě, o tom nic nevím. Jisté však je, že došel do dalekých krajin. Bohatýr ani netušil, kam ho nohy nesou. Byl unaven a hledal místo, kde by si odpočinul. Ivane! Co ještě? Vrať se! A proč? No,
Na něco jsi zapomněl? Já jsem ještě zapomněl. Zapomněl jsi se poděkovat za starému člověku poklonit. Hra se klaním hned, to potom bolí zpět. Ať se ti medvěd klaní až v zemi. Má výpotem, medvěd se mi k zemi pokloní, ale ty přitom ohneš svůj kvěd. Osud tě nemine. Tatě! Ale musí. Nastio! Co je s tebou? Ješ?
Co jsi to se mnou provedla, ty změru a tak? Ty mámku, já za to přeci nemohu. A kdo asi je probíjáčka? Nevidíš, jaký já jsem krasavec? Nevidím, já už po vás skoro 10 let nic nevidím.
nevidím a slepá jsem, víš? Babičko, babičko, nejradši bych já měl oslepnout. Proč, proč pak? Obelhá mě dědeček zíbeček. To, kdo pak? Já už se nechci ani vidět. Vám.
přikryj kusem hadru. Taky to přikryj kusem jutovýho pytle. Chodila do školy. Co ty, špindíro? Jen hloupě čumíš? Koukej, zmizla, aby zametla! Ach, ty moje já. Dej, teď co? Vážně? Jako princezna. Tak jo, dobrý. Počkej. Mám nový vzorek od Dion, zdarma. Počuň mě do hazlačky. Trž! To bolí! No, to bolí! Pávo, to bolí! Teda, mámo. Ne, od Diona. Musím dělat kosmetický kurz, no. Ne. Princezna ne. Tak co teda? To je královna, carevna. Takovou krásavici svět nevtěl. Tak to jo. Určitě.
Říkáš si něco? Už mlčím, už mlčím. Proto. S čím vás máme, milí hosté, odzvít? Sněte masem či rybou, dejte nám co libou. Mámo! Můj synáček nám kusí jáčíč. Jo, Týrko, mám ráda. Mámo! Nastě! Nastě, ne? Tam nevěsta jí to přitisná, tak jak je to zvykem. Mámo! A my se synáčkem se podíváme, jaká je hospodina. Mámo! A co nevěsta? Ženíkovi líbí se, je jak si může... Pomoc! Sestřičko, pomoc! To se musí pořádně přivázat. No, no, pojď. Vy moji dcerušku nechcete. Já vám řek, co my chceme. Snad ano, snad ne. Ať si dáček sám řekne, kterou si tady u vás vybere. Tuhle, ale ne. Mámo! Nástěku chci za ženu! Neděle do neděle. Veze stařík dcerku dnes, tam, kde nejhlubší je les. Zlá macecha si to přála a na stěnku z domu hnala. Pořád muže plísnila, div chudáka nebyla. Nadávala, skuhrala, až na stěnku vyhnala. Má milá, pokud si zabloudila.
z domova. A je ti teplo? Teplo. Teplo, krasavice. Teplo. A teď už je ti teplo, děvče. Teplo. Je teplo, krasavice. Teplo, dědečku, mrazičku, teplo. Jsi hodná dívka, dávno už tě znám. Na, vem si můj kožik. Ne, a zima. Nech toho, milá má. Ne, bevole, je síla prasulná, mrazivá. Jsi zlý. Já nejsem zlý, nejsem. I mě, ptáčka, zpěváčka. Ale kdo se blízko mé vedny ocitne, usne, už nikdy neprocitne. Co je s tebou, děvenko? Co je s tebou, moje milá? Pomrznu. Sánky moje, okamžitě ostřelbitě přiletíte. Čufír, stromový oficír.
záchutné speci. Slez, ustahám. Drž. To je dneska mládež, co vás to učí. Ty to nic těžkého není. Jsi chodil do devítky, jenom ne? Těstou cestou! A vy koukejte na sám! Já spravím na popravy prašivci! Usne
modříny, zelená byla celička. Od jara do zimy, na podzim vítr zafuk. Zpětličku, jen spy. Nepořádek, nepořádek, počkej, hned tě postříbříme. Já hlupák stará, hlava děravá, vedlu mrazilku jsem zapomněl doma. Pak asi čeká zde, kdo mi dveře otevře. Jsem já na stěnko, vrátil jsem. A už zase. Já hlupák stará, hlava děravá, neuchránil jsem na stěnku. Yeah!
je mrazíček. Našel mě v lese. Pohostil mě ve svém domě. Ivánka za muže mi dal. A štědře nás pojel. Samé pravé drahokamy. A všechny kamě krasové. Na stěnka jako princezna. A parfuška jako nána. Až by ho. Jděte všechny pryč, ať vás tu nevidím, jaká nána, vy jste nány, hnát vám přerážím. Já chci ženíka, já chci být bohatá, já chci, já chci. Jak Marfuška si přála, jak babička přikázala, dědeček Marfušku do lesa vzal a pod nejvyšším stromem jí zanechal. Vážený hlájišku, dříve zelená byla celička, jara do zimy, podzim vítr zafoukal. Ty jedličko, jen spy. Škriva. Je ti teplo, děvče? Je ti teplo, krasovice? Co chceš? V ruce. I nohy mi mrznou, chápeš? A co tady děláš? A teď už je ti teplo, děvče, je teplo, krasavice. Onej mi tikaruj ženika a peníze a moc a moc a moc. Krasavice! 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 Krasavice!
Thank you.
konala se svatba slavná. Já tam byla, jedla, víno pila, nevěsta, jak z růže květ. A ženich, no, jak bysme prej říkali, zazvonil zvonec, pohádky byl konec. Něco nás naučila taky, jo? A i pro vás, pro lidi, abyste se zasmáli!